Ahoj, rád bych vám představil tyhle dvě kariálky. Jedna od firmy Giants Fishing, druhá od Provesu. Proves v klasickém kaki provedení. Giants Fishing, tradiční jemný maskáč. Obě mají termoizolaci, která udrží vaše potraviny v chladu. Každá taška má po boku velký kapsy, kam si vlastně můžete dát cokoliv. Přední kapsa ukrývá jídelní set, který obsahuje hrníčky, útěrku, nějaký kořenky, samozřejmě nádobí a příbory. Tak a pro ty z vás, který k vodě vozí jídlo jakkoliv jinak, máme pro vás ještě takovýhle set, který vlastně obsahuje úplně to samé jako ta kariálka. A to vše můžete sehnat na kamenný prodejně ve Vrchlabí anebo na www.hobby-g.com. Ahoj.